Já vás vítám u dnešního videa a dneska tady máme další book challenge. Jak už jsem mluvila samozřejmě v neděli, dneska tady pro vás mám knížku Móda, krása a životní styl. Je to od holek Cup of Style, je to Lucka a Nicole Ehrenbergerovy. Mají to příjmení teda jako hodně složitý, ale je to teda tady jejich knížka, jejich prvotina a dneska o ní něco řeknu. Tak, aby jsme zase dodrželi takový ten základ, tak já vám nejdřív něco řeknu o té samotné obálce, nebo respektive o té knížce. Já jsem si ji teda kupovala v Praze, protože když jsem si kupovala nějaké knížky tady v Ústí, tak jsem na to úplně zapomněla. A když jsem byla zase v Praze, tak jsem si vzpomněla, že jsem tuhle tu knížku si chtěla ze zvědavosti pořídit, takže jsem si ji tam brala, myslím, že v Dobrovském, ale takovým tom jako větším Dobrovském než Ústí, takže úplně super, že ji tam samozřejmě měli. Jinak když se kouknete na obálku, tak samozřejmě můžete vidět, že jsou tam vlastně fotky holek plus na zadní straně to stejný. Je to taková ochutnávka prostě jako věcí z té knížky, což si myslím, že je pěkný nápad, plus samozřejmě popisek toho, co knížka obsahuje. Tohle to není úplně klasická knížka na čtení s příběhem samozřejmě. Jak už jste si mohli podle názvu všimnout, tak půjde spíš o takové rady, návody, tipy, co holky doporučujou. Je to rozdělený samozřejmě na módu, krásu a životní styl. Jsou tam takové ty základy, jako jak si prostě upravit šatník, co byste měli mít jako základ toho šatníku, jako v oblečení, jak si správně srovnat oblečení, čeho se zbavit a proč se toho oblečení zbavit, u krásy zase čištění pleti, základy v takovém to malování a podobné věci, co třeba mít, jak to používat a tak dále, prostě třeba jsou tam i jako rady na štětce, které štěte používat na co, plus samozřejmě životní styl, tam potom holky se zaměřují na zdravou stravu, to jak třeba oni jedí, samozřejmě vždycky je to rozšířený o ty jejich jako příběhy nebo povídání, co oni si k tomu myslej. Máte tam potom nějaký sporty a to, co mě jako bavilo asi nejvíc, je ta cestovatelská část, protože holky rádi cestujou, takže tam máte různý typy na Londýn, jestli se nepletu, byla tam Barcelona, Sri Lanka a podobně. Jsou tam i různé recepty k tomu zdravému životnímu stylu a tak. Tuhle knížku bych já doporučila holkám nácť a holkám, který si prostě ještě nejsou v určitých věcech jistý, chtějí si nějak urovnat celkově svoje působení nebo ten šatník, nevědí, co si pořídit za kosmetiku, na co štětce vlastně musí mít a tak, takže opravdu bych to zaměřila tady tohleto spíš pro ty náctiletý, než pro někoho, kdo už vlastně má v těle těch věcech jasno. Já mám třeba srovnaný šatník, on to i podle barev, od černý do bílý, a tak nějak už si asi říkám nebo uvědomu, co jako ráda nosím nebo ne, na co se zaměřit a tak, co se týče kosmetiky, to stejný. A životní styl, tam říkám, mně se líbila hodně ta část, co se týče toho cestování, protože to mě jako zase teďka baví. Takže některé ty typy jsou tam, myslím, fajn a ty názory na to, co se třeba holkám líbilo a podobně, což jsem docela hodně souhlasila. Plus samozřejmě nějaký ty recepty na dobrou snídani a tak se hodí vždycky, to určitě. Ale jak říkám, tady ta knížka je fakt podle mě takový návod, jak jako začít s těma dospěláckýma věcma, možná bych to nazvala. Takže spíš jakoby takový to holky raději i třeba, že se mít jako rádi, uvědomit si, že prostě každý jsme prostě hrozně hezká osobnost a taky tyhle ty různý jako poznatky, který by si podle mě měla uvědomovat ta nerozhodná náctiletá slečna. Jinak musím říct, že knížka je hrozně hezky udělaná, je to všecko pěkně seřazený, jsou tam moc hezký prostě fotky k tomu všemu dodaný. Samozřejmě některé fotky můžete znát třeba i si myslím, nevím jestli z blogu, to asi ne, protože si myslím, že některé fotky byly jako special udělané právě pro tu knížku. Ale opravdu, jak říkám, je tam hodně věcí, které se mi fakt líbí, ale ta knížka je hodně určená pro ty holky náct a tak, který potřebují ještě třeba s někým si poradit, s něčím poradit
A tady tenhle ta knížka je takový pěkný soubor k tomu všemu, jak můžete vidět, opravdu jsou tam pěkný fotky, různý nápady, i DIY udělaný různý typy postavy, co si udělat třeba doma, abyste si utříbili nebo uvědomili nějaký styl, který byste chtěli mít a tak. Ale samozřejmě já jsem si ji pořídila, protože mě to zajímalo, co v té knížce bude, přece jenom na holky taky koukám, takže mě jako zajímalo, jak ta jejich první knížka bude vypadat, o čem vlastně bude a co bude vypovídat. Takže já si myslím, že ta knížka je fajn, a jak říkám, je teda spíš určená pro určitý věkový rozhraní. A já jsem ji měla přečtenou, no, asi kolem hoďky. No, sedla jsem si prostě k tomu, že jsem se chtěla najednou podívat, měla jsem čas a za chvilku jsem to měla prošlý, přečtený. Takže opravdu tohle to vám nezabere moc času. Já díky tomu, že už jsem ji měla brzo přečtenou, tak už čtu do zásoby další knížku. A tohle to bylo takový milý prohlídnutí čtení a zjištění nějakých věcí nebo doplnění. Tak, takže to by bylo ode mě všechno k této knížce, krása, móda a životní styl od Holex Cup of Style. A teďka další knížka na nový týden. Jako další knížku jsem si vybrala Lesní lišky. Pokud někdo trošku sledujete Instagram a lidi, kteří čtou, tak tahle ta knížka měla velký boom, jmenuje se Lesní lišky a další znepokojivé příběhy. A tahle tu knížku sehnat byl nadlidský výkon. Když jsem se po ní ptala v knihkupectví, nebyla, maximálně, že by nějak objednali, ale nevědí kdy. Plus samozřejmě sehnat jí pak na internetu taky byl voříšek, ale o tom už vám povím pak další neděli. Takže Lesní lišky nás čekají další týden. Tak já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Samozřejmě určitě jste si všimli toho, že já teďka sedím úplně někde jinde. Já jsem teď momentálně u sebe v pokoji, protože mamča něco potřebovala nutně jakoby dělat v obyváku a nechtěla jsem ji u toho rušit, tak jsem se rozhodla, že prostě chci něco natočit, respektive chci a musím něco natočit. Musím, to zní blbě. Ne, že chci něco natočit. Takže jsem si řekla, že trošku změním pozadí a že si vlezu prostě sem. Takže doufám, že vám to nevadilo a doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, určitě dejte like nebo odebírejte cokoliv a já vás moc ráda uvidím. Uvidím? Vy mě spíš uvidíte. Já budu spíš moc ráda, když vy mě uvidíte, když se kouknete na další video. Mějte se hezky. Ahoj.